Přeji vám příjemný středeční večer. Česká televize pokračuje v sérii předvolebních debat, protože volby do poslanecké sněmovny se blíží. Jak víte, letos jsme zvolili model tematických debat. Debat, které plus minus kopírují vládní resorty. Dnes to bude o zahraniční politice. Ještě jednou dobrý večer. A do studia stejně jako v předchozích večerech přijalo pozvání deset zástupců deseti politických stran a hnutí podle nejsilnějšího volebního potenciálu. Představovat budu dnešní hosty jako obvykle podle abecedy, tedy podle abecedy jejich příjmení. Takže mi dovolte, abych jako prvního přivítal lídra z línské kandidátky Křesťanské a demokratické unie Československé strany Lidové Ondřeje Benešíka. Dobrý večer. Dobrý večer. Dále je ve studiu jednička na kandidátce komunistické strany Čech a Moravy v kraji Jihočeském Vojtěch chvíli vítám vás. Děkuji za pozvání, dobrý večer. Pražskou kandidátní listinu svobody a přímé demokracie Tomio Okamura vede Jiří Kop, zavítám i vás. Dobrý večer. Dále je ve studiu kandidát za občanskou demokratickou stranu ve středočeském kraji Martin Kupka. Dobrý večer. Dobrý večer. Kandidátku České pirátské strany v Ústeckém kraji vede Mikuláš Pek. Vítejte i vy. Dobrý večer vám i divákům. Dále je ve studiu jednička Olomoucké kandidátní listiny starostů a nezávislých Radim Sršen. Dobrý večer. Krásný večer, dámy a pánové. Za ANO 2011 kandiduje v plzeňském kraji Pavel Šrámek. Vítejte. Krásný večer, dámy a pánové. Kandidátku strany zelených jako lídr ve středních Čechách vede Petr Štěpánek. Vítám vás. Dobrý večer. V Moravskoslezském kraji je na listině České strany sociálně demokratické jako číslo jedna Lubomír Zaorálek. Dobrý večer. Děkuji za pozvání a dobrý večer. A konečně Top 09, lídr plzeňské kandidátky Marek Ženíšek. Vítám i vás. Hezký večer. Pojďme naznačit některá témata, která byla důležitá pro českou zahraniční politiku v uplynulém nebo končícím, chcete-li, volebním období. Česko přijalo jen 12 uprchlíků z necelých 3 tisíc a neplní tak povinné kvóty Evropské unie. Brusel teď praze kvůli tomu hrozí pokutami. Evropská unie a Spojené státy uvalily sankce na Rusko. I přesto se hodnota českého exportu do Ruské federace vrací na úroveň před jejich zavedením. Česká vláda začala koordinovat českou zahraniční politiku s českým prezidentem. Podle některých spojenců jsme ale stále nečitelní. No a Česko je jedinou západní zemí, která má i přes probíhající válečný konflikt otevřenou ambasádu v Sýrii. Pánové, na úvod, jako obvykle v těchto debatách, nabízíme kandidátům nějaké aktuální téma. Téma k úvodnímu komentáři. Když jde o zahraniční věci, tak se asi nabízí zeptat se vás, jak vnímáte situaci, která teď je v Katalánsku, potažmo ve Španělsku, po tom víkendovém referendu a po těch násilnostech, které vyvolala tamní policie a které se dočkali odsouzení napříč Evropou. Pane Pexo, jste poslední v tomto úvodním kole. Téma Katalánsko a Španělsko a to, co se odehrálo o víkendu. Co je tam pro vás to nejsilnější? Z pohledu Pirátu je největší problém to selhání politiků, a to především těch španělských, protože v důsledku jejich neschopnosti se vzájemně dohodnout momentálně byli prostě zmlácni občané, kteří neděla, neudělali nic špatného, kromě toho, že prostě šli hlasovat tak, jak předpokládali, že je jejich právem. A my si myslíme, že tam je třeba v první řadě najít nějaké řešení, které dá právní jistotu oběma stranám, aby bylo možné prostě nějakým způsobem pokračovat. Bylo tady zmiňováno to skotsko, to si myslím, že by bylo velice dobré řešení. Pánové, děkuji vám za Odpovědi na úvodní otázku, která stýkala katalánska. A teď ještě jedna. Vždycky se ptáme všech kandidátů na priority v rámci daného tématu. Takže priority vašich stran a hnutí. V oblasti zahraniční politiky. Pane Pexo, Piráti a priority zahraniční politiky, já připomínám, že občas, když člověk se ptá Pirátů na Evropskou unii, na to tak může dos dosáhnout pocitu, že v tom nemáte úplně jasno. Omlouvám se, nemyslím to zle, ale, ale mám pocit, že jste názorově trošku rozstříštění v tom, nebo se pletu? Opravdu. Uh, to, to se opravdu pletete. Piráti jsou proevropská liberální strana. Pro nás platí, že evropská politika není zahraniční politika. My Evropu chápeme jako náš domov a naším cílem v rámci zahraniční politiky je dosáhnout silné a bezpečné Evropy. Uh, to je v tuhle chvíli náš uh, jednoznačný cíl. trvání v EU, v NATO, to je, to je základ vašeho programu, chápu to správně. Jednoznačně, jednoznačně Pirátská strana k tomu přijala jasné stanovisko. Pokud někdo tvrdí, že chceme z Evropské unie nebo z NATO vystupovat, tak je s odpuštěním lhář. Já jsem to netvrdil, já jenom jsem to tak možná špatně pochopil, ne u všech, tak se omlouvám, nemyslel jsem to zle. Řada témat nebo podtémat je spojená se zahraniční politikou a tedy i s tou dnešní předvolební debatou České televize. Pojďme, pánové, k tématu, které je opravdu živé, horké, neustále probírané. Mám na mysli migrační krizi a onu otázku těch povinných kvót. Piráti nepovažují za řešení kvóty, ale apelují na evropskou solidaritu s přetíženými státy a na společný evropský postup. E, souhlasíme se zavedením jednotného azylového řízení. Uprchlík, mu, uprchlík musí mít zaručeno přijetí, ale nikoli v do konkrétního státu. Jak byste si to konkrétně představoval? E, já bych reagoval na to, co se tady řešilo předtím. E, totiž tady se zdůrazňoval ten e, důležitý bod, že jakmile se někdo dostane dovnitř šengenského prostoru, tak v podstatě není síla, která by ho zastavila a se může pohybovat v podstatě volně. Čili celá tahle ta otázka, ty to do značné míry mediální divadlo. Uh, to stvořili politici západoevropských zemí, převážně tamní lidovce. A, a jak by se tedy to, co máte v programu, zajistili? Tedy uprchlík musí mít zaručeno přijetí, ale nikoli do konkrétního státu. Uh, myšlenka je zhruba taková. V podstatě jedno, kam ho v tom šengenském prostoru přijmeme. Když jsme ho přijali do šengenského prostoru, je přijat vevnitř a e, nemá, cenu, nemá cenu ho nějak, někam konkrétně rozřazovat. My jako naše základní premisa, ze které jsme vycházeli, byla, že nějakou zemi tedy určíme tak, aby mu to pokud možno vyhovělo a neměl důvod přebíhat, kde se pro, e, o něj základním způsobem postarají a potom budeme řešit, jak ho integrovat. Ale musíme to prostě řešit celoevropsky, protože ve chvíli k nám budou přecházet uprchlíci sem a tam, tak se nikam nedostaneme. Na téma migranti, kvóty bychom ještě jistě mohli hovořit dlouho, ale Evropská unie pochopitelně není jenom tento problém. Po britském referendu o vystoupení Spojeného království z unie se objevují podobné hlasy i v dalších členských státech. Česko v tomto směru pochopitelně není výjimkou a některé ze stran mají přehodnocení vztahu k EU i ve svých předvolebních programech. Jak se k tomuto tématu stavějí Češi? Tady jsou odpovědi. Postoj Čechů k Evropské unii je poměrně kritický. V hypotetickém referendu by ale měli navrh zastánci setrvání v Unii. To podporuje 47 dotázaných, zatímco pro vystoupení by byl o 8 lidí méně. Z nich by tuto variantu určitě zvolila zhruba pětina. Dalších 11 respondentů by se potom hlasování neúčastnilo vůbec. Pánové, jak byste se. Vy ve vašich stranách postavili k návrhu, někteří ho máte přímo ve svých programech, na přijetí ústavního zákona o referendu, o setrvání či vystoupení Česka z EU. Připomínám, že by to s největší pravděpodobností musel být ústavní zákon. Já jsem v téhle otázce požádal o vyjádření ústavního právníka profesora Kyselu a ten mi napsal, mělo být o zákon ústavní, protože to se výkonu státní moci blíží. Při vstupu do Unie rozhodoval lid o souhlasu k ratifikaci přístupové smlouvy a to na základě ústavního zákona. V tomto případě by se jednalo o něco na způsob opačného jednání, actus Kontrário. Chci tam. Takže by měla být zachována obdobná forma. Čili podpořili byste to, takový ústavní zákon, a pokud by to prošlo legislativním procesem, co byste doporučili vašim voličům a sympatizantům? Pane Pexo, názor Pirátů na to. Takže tedy chápu, že jste proti tomu referendu, co to jste říkal. Byli byste v případě, že se dostanete do sněmovny, proto podpořit ústavní zákon o referendu, které, které by se týkalo setrvání či vystoupení Česka v Evropské unii? My rozhodně nepodporujeme tenhle ten ad hoc přístup, že si někdo vybere jednu konkrétní otázku, o které chce hlasovat a vypíše si k ní speciální zákon. To tady podporují některé strany reprezentované pány Filipem a Kopzou, případně to v Británii. Na druhou stranu, Můžeme ale je to docela kamero. zásadní, promiňte, je to zásadní otázka, o které by asi občané Jistě. měli, jak jsem citoval m, ústavního právníka profesora na Kyselu, když občané řekli ano, tak v případě, že chtějí Odejít ven, tak by to také měly být občané. Jistě. Ne? chtějí občané rozhodovat, tak mají mít kvalitní zákon o obecném referendu. A v případě, že chcete dělat ústavní změny, tak byste měli mít pro ně ústavní většinu. Včetně tedy ústavní většiny národa. Proto jsem říkal, že by to měl být ústavní zákon. Proto jsem uh, to... jednoznačně, nicméně, pokud chcete v referendu prohlasovat ústavní změnu, musíte mít ústavní většinu, včetně ústavní většiny národa. Čili, kdyby to bylo na stole takové referendum, tak byste byli proti. Uh, my bychom byli rozhodně proti tomuhle ad hoc zákonu. My chceme kvalitní zákon o obecném referendu a hodláme ho prosazovat <hý> a nedopustíme, aby strana přímá demokracie, nebo jak se to jmenuje, uh, požadovala, uh, požadovala zákony ad hoc. tak se to a tím svoboda si a demokracie Tomiho Okamura. Možný. To je oficiální názor. Uh, požadovala tyhle ty ad hoc změny, uh, kterými si bude vynucovat vydíráním prostě svoje programové cíle. Je na lutna. to chcete vystoupit z Evropské unie? Ne, já, promiňte, víte, ne. my v médiích chceme ty jednoduché odpovědi. Vy to znáte těch 120. Já, já, já to znám, ale na druhou stranu, pane redaktore, je jasné, je jasné, že jestliže jsme vstupovali na základě referendum, tak bychom na základě referendum. A neexistuje ústavní většina občanů. Prosím vás, co to tady zavádíte, za pojmy? Já to to jako jako pochopím věc, jako Ujďme, jestli pan reagovat, ale prosím, opáda. velmi stručně, abychom dojeli tohle téma a abychom se mohli o té Evropské unii dál bavit. Prosím. A, a, Pane Peksa, prosím. Uh, jestli můžu. Uh, ve chvíli, kdy máte nějaké poměry v parlamentu, tak ty poměry v parlamentu by měly zhruba kopírovat rozložení občanů. To znamená, že uh, jestliže prostě, nebo rozložení názorů mezi občany, to znamená, že jestliže prostě názorová většina v tom parlamentu, jak si ne nemůžete obcházet, nemůžete obcházet Pane názorovou většinu v parlamentu. Pojďme, byste... pánové, k vašim stranickým či osobním názorům na Evropskou unii, už tady několikrát zaznělo, že bychom měli o té Evropské unii diskutovat, tak tak pojďme učinit. Vy jste konkrétně řekl v politickém spektru, že v Evropě musí fungovat princip subsidiarity. Věci, které se dají řešit na národní úrovni, nechce tam řešit. Společné otázky, jako jsou třeba vnější hranice, řešit společně. Čili chápu to správně, že i vy jste pro, řekněme, volnější typ unie? Uh, v zásadě my bychom rádi část těch pravomocí, které jsou momentálně na úrovni národních států, převedli na tu evropskou a naopak zpátky z evropské úrovně bychom část těch pravomocí převedli na tu národní. Uh, takže se nedá úplně kvantifikovat, uh, co víc. Kvantifikovat, ale ono to není takhle úplně jednoduché, víte, ono je to asi dost to, to složitější. Uh, je to, je to podstatně složitější. Uh, ta myšlenka je zhruba taková, že se vytvořily takové penězovory, ze kterých se staví různá čapí hnízda a podobné věci. A asi by bylo lepší, kdybychom tyhle ty věci jaksi nestavili z peněz, které k nám přicházejí z Bruselu, ale čili si to na národní úrovni. A chceme-li podporovat ty země, které z nějakého důvodu jsou hospodářsky slabší, dá se to řešit nějakou slevou na tom příspěvku do společné evropské pokladny. Panu Šrámkovi jsem povinován teď dát slovo, ale ne, nenutím vám ho samozřejmě. A k čemu by se mě vyjádřil? Myslím, k tomu čemu to tomu se opravdu nebudu vyjádřovat. Dobře, já jsem jenom, abyste pak neřekl, že jste nedostal možnost. Určitě <laughs> uh, k tomu to nebudu vyjádřovat. Uh, opnájit, uh, pana Babiše v této otázce. Dobře. Moje oblíbená disciplína je dějiny našich ministrů. Mám pocit, že to byl ministr zahraničí Cyril který byl vaším ministrem v době, kdy jsme vstupovali do EU, jestli se nepletu. Tak. To je, to je pravda a také toto velmi silně prosazoval. A také prosazoval do takzvané, do, do, do preambule takzvané, takzvané Evropské ústavy, aby tam zmínka o humanismu, křesťanství, židovství, řeckém právu a ří, a, římském právu a řecké filozofii byla. Bohužel, bohužel byl přehlasován. Já bych chtěl reagovat. Česká republika je sekulární stát a není přijatelné, aby nám prostřednictvím Evropské unie bylo vnucováno nějaké narušení oddělení státu od církve. Dobře. ODS říká... Já jsem to teď Já Já jsem tady mluvil. O univerzálních hodnotách, no na kterých stojí evropský prostor, který je tady bez ohledu na nějaké církve. Těch hodnot je celá řada, všichni o nich víme. A jsou univerzální na to, pro lidi, prosím, věřící pana nevěřící, peksu, chodící nebo nechte nechodící. Nechte tedy opostora. na to prosím, pana Pekřové si teď už je to pochopitelné pro všechny, jak to no. míněno ze pana měsím, Beneška. že Skutečně v Evropské ústavě není důvod takovéhle věci opakovat. Česká republika je sekulární stát, žádné odkazy na křesťanství ani podobné věci tam nemáme, a není důvod je tam zavádět. Další téma, které, na které jsme se také ptali v našich otázkách, protože Česko a vztahy se zahraničím, to je téma dalšího průzkumu veřejného mínění, který pro českou televizi zpracovala agentura Median. Podle většiny respondentů by Česko mělo posilovat vztahy zejména s nejbližšími sousedy, tedy státy tzv. Vyšegrádské čtyřky. Třetina dotázaných by je zachovala na stávající úrovni a jen podle 6% lidí bychom měli vazby na Polsko, Slovensko a Maďarsko omezit. V otázce vztahů s Evropskou unii lidé podpořili stejně často jak posílení, tak zachování vstávajících vztahů. Obě možnosti zvolilo schodně 39% respondentů. Naopak pětina dotázaných by vazby na Brusel omezila. Pokud jde o vztahy s Washingtonem, lidé nejčastěji podporují zachování nynějších vztahů, spíš než jejich posilování, ale i oslabování. U všech zemí či skupin zemí, převažuje podíl odpovědí posilovat vztahy, nad podílem odpovědí oslabovat vztahy. U postojů k Rusku a Číně je společnost více rozdělená. Zde je podíl těch, kteří by si přáli vztahy posilovat, jenom o trošku vyšší než podíl lidí, kteří by si přáli vztahy oslabovat. Pánové, pojďme teď k tomu, co by mělo Česko reprezentovat, jak by měla naše zahraniční politika vypadat. Piráti mají ve svém programu, že podporují symbolickou i. Konkrétní pomoc disentů v autoritářských zemích v rozumné podobě je nedílnou součástí naší diplomacie co je ta rozumná podoba, co je ta rozumná míra, kdo ji určí? Já si myslím, že tady nastala taková situace, že kolem Číny je teďka velký čínský firewall, který významně omezuje jakoukoliv komunikaci s měškem. Takže co my bychom byli rádi? My bychom byli rádi, aby na celém světě byl svobodný internet. A já si myslím, že velmi prospěje lidem v Číně, pokud budou vidět, jakým způsobem se žije venku a uh, jakým způsobem, co znamená pro nás demokracie, transparence a lidská práva. Je případná pomoc čínskému by byla odblokování toho firewallu, jak jste říkal? Bylo by to, bylo by to zajímavé. Vy jste řekl, popírání nebo zamlčování, agrese nebo porušování lidských práv si nezískáme přátele, pouze se stáváme sluhy. Řekl, myslel jste rusko? V tom případě? To platí ve vztahu k Rusku, i ve vztahu k Číně. Prostě neber úplatky, neber úplatky, neber úplatky, nebo se z toho zblázníš. Nicméně vám samozřejmě, pánové, děkuju za tuto štěpnou místy, velmi ostrou diskusi, taková by měla být vždycky, proč ne. Ještě pozvánka na příští debatu, která bude v pátek a kolegyně Daniela Písařovicová si s desítkou zástupců, deseti vybraných tedy těchto podle, podle potenciálu těch nejsilnějších stran, bude povídat na téma zemědělství a životní prostředí v pátek v 8 večer. Díky, že jste se dívali, na nashledanou.